Příjemný, krásný, dobrý den, dámy a pánové, milí posluchači Svobodného vysílače, vítá vás Vítek na mém YouTubeovém kanále. Chci vám moc poděkovat za skutečně masivní ohlas na přechod na Odyssey, na tuto novou platformu Odyssey, což jsem osobně vůbec nečekal. Hovoří o tom i sledovanost mé poslední desetiminutové výzvy. Teď právě, kdy to natáčím, tak je to zhruba 13 000. Je to vážně skvělé a vám všem patří obrovský dík. Dosáhli jsme za dva dny, za pouhé dva dny, počtu více než 1000 odběratelů kanálu. To je neuvěřitelné a ještě jednou vám za to moc děkuju. Nesmírně si toho vážím a představuje to pro mě další závazek do budoucnosti a máte se skutečně vážně na co těšit. 15. a 17. března uvedu dvoudílný speciál pořadu s Picou. Nesmím tady vyslovit přímo název té aféry. Ovšem provedl jsem kompletní zdrojování na téměř každou skutečnost. Budete mít k dispozici odkaz. Celkem přes 80 odkazů na tento pořad v rámci aféry s Picou. Potom 29. a 31. března chystám také dvoudílný speciál o přípravě podkožních čipů, možnostech, použití, propagandě, hackování, bezpečnosti a tak dále, tak dále. Všechno samozřejmě taky zdrojované, včetně audio ukázek pořadů. Také se budete mít na co těšit. Tedy, jak vidíte, přechod na jinou platformu Odyssey nás nezastavil v práci a budeme makat dál. Připravujeme tady pořady takové, které by na YouTube nemohly vůbec zaznít, protože by byly i hned smazané. Ten pořad s aférou ohledně pici, tak ten smazaný byl ještě předtím, než byl vlastně odvysílaný, to jsem vám sdělal minule, takže to byla ta jedna z posledních kapek poháru trpělivosti, která mě přesvědčila o tom, že je skutečně čas odejít středem a prásknout za sebou dveřmi. Takže připravujeme i zajímavé hosty, témata na duben i květen. Tedy pokud ještě na Odyssey nejste, tak vidíte, že tam přechází stále více a více lidí, protože všichni tak nějak cítíme, že YouTube pomalu odzvání, stává se těžkopádným cenzurovaným molochem. Má sice pár perfektních funkcí v rámci správy videí, ale Odyssey ho jistě v těchto drobných nedostatcích brzy dohoní. Probíhající sebevražda YouTube začíná poslední dobou nabírat na obrátkách a už ani nestačíme sledovat, kdo všechno odtud v poslední době utekl. Takže kdo jste na váškách, nejste ještě pevně rozhodnutí, snad vás tato mexická vlna přesvědčí, lidí na Odyssey přechází stále více a více. Za chvíli budou na YouTube jenom snad přiblblí youtubeři typu kovy, žvanění o stupiditách, vaření, zahrádky, pejskové kočičky a samozřejmě multikulturní propaganda plus závdavkem jako bonus, jalové hyper, ultra, politicky korektní debaty. YouTube se stává skutečně skládkou a odkladištěm. Třeba, že sledovanost je stále vysoká, jejich politika je ale naprosto a naprosto absurdní. Na Odyssey už přešlo přes 1000 lidí během dvou dní v rámci jenom tohoto kanálu, a to nehovoříme o kanálech ostatních. Tak pokud váháte, snad vás tohle přesvědčí a uvidíme vás tam také. Chci jenom předeslat, že vy, kteří jste už zaregistrovaní na Odyssey a nemáte s tím žádné problémy, tak tento pořad poslouchat nemusíte. Je primárně určený těm, kteří s Odyssey mají nějaké problémy s tím přechodem, ať s registrací, anebo stránkami v angličtině, nebo že jim e-mail padá do spamu a varuje, že na něj nemají klikat a otvírat ho, nebo nepřišli na to, jak komentovat třeba. Omlouvám se, nevěděl jsem, že se tu vyskytne tolik chyb, protože v mém případě šlo skutečně o minuty v rámci registrace, ale co počítač, to originál a není to zase tak úplně jednoduché, jak jsem si soudě podle mého případu myslel. Chci vás ještě upozornit, abyste nemuseli poslouchat celý tento pořad, tak v popise pořadu tady na YouTube máte tohle mé vyprávění a vysvětlování rozčleněné, roztříděné do příslušných kapitol opatřených časovými razítky. Takže si klikněte na kapitolu, kterou potřebujete a s čímž máte problém. Pokud máte potíže třeba s anglickým Odyssey se stránkami v angličtině, nepotřebujete poslouchat ostatní. Pokud máte problém s komentováním, nepotřebujete poslouchat proceduru ověřování e-mailu, když už to máte třeba za sebou. Takže najděte a klikněte si na příslušnou kapitolu, kterou potřebujete. Pojďme k prvnímu tématu, které skládám z množství otázek směrujících na mou adresu. Princip Odyssey funguje úplně stejně jako YouTube. Nejde tedy o sociální síť typu Facebook na kecačku a přátelé a fotečky a tak dále, ale jde o velmi progresivní server, kam můžeme nahrávat své pořady, přesně jako na YouTube. Někoho může trochu zmást, že se občas na Odyssey videa načítají pomaleji trochu, ale vězte, že je to vytížeností serveru, což se stále zlepšuje. Zpravidla večer to může být trošičku delší, ale rozhodně to není žádná katastrofa, apokalypsa a tragédie, jak někteří psali. Může to trvat o pár vteřin déle, může, ale také nemusí. Takže rozhodně nezoufejte.
Někteří se mě ptají, proč jsem nepřešel třeba na Rumble nebo na BitChute. Tak rád bych to vysvětlil, protože se tyto otázky docela množí. První nespornou výhodou Odyssey je, že si tu můžete vytvořit účet s použitím jakékoliv e-mailové adresy. Myslím tím u jakéhokoliv providera. Seznam, Yahoo, Centrum, prostě úplně cokoliv, na rozdíl od YouTube, který umožňuje vytvoření účtu pouze na základě gmailové adresy. Na Odyssey můžete použít jakoukoliv e-mailovou adresu chcete, vedle tedy Gmailu. Tím se možnosti velmi dramaticky rozšiřují a proto je Odyssey tak progresivní. Proto se tam přihlašuje stále více a více lidí. Není to omezené pouze na toho, kdo vlastní a kdo má adresu Gmail. Můžete totiž použít jakoukoliv adresu na rozdíl od Google, který si na YouTube monopolizuje a podmiňuje založení účtu pouze adresou zřízenou u Gmailu. U Odyssey tomu tak není. Takže tím se umožňuje komukoliv, aby si na Odyssey vytvořil účet a můžete mít jakoukoliv adresu chcete. YouTube blokuje ostatní e-mailové adresy a neumožňuje si přes ně vytvořit účet u YouTube. Ovšem Odyssey umožňuje vytvoření účtu přes jakoukoliv e-mailovou adresu. Dále se setkávám s otázkami, proč jsme nepřešli na jiné platformy jako BitChute nebo Rumble. BitChute třeba nemá žádnou mobilní aplikaci. Vůbec žádnou. Všimněte si, že BitChute nemá prostě vůbec nic. Můžete být skvělý, můžete být konzervativní, můžete být svobodní, ale prostě když nemáte mobilní aplikaci, bohužel to není k ničemu. Hádám, že mnoho z vás by se na to i vykašlalo při zjištění, že byste měli poslouchat naše pořady z tohoto kanálu pouze na stolním počítači nebo laptopu, notebooku přes prohlížeč. Takže to je první nevýhoda BitChute, nemá mobilní aplikaci. Další nevýhodou BitChute a vlastně i Rumble je, že do něj nelze automaticky synchronizovat a natáhnout celý kompletní kanál YouTube, všechna videa. Uvědomte si, že za posledních 5 let práce mám zhruba 580 videí a provádět to ručně by bylo holou sebevraždou. Ani bych to snad nedělal, ani polovinu toho kolem 300 videí bych nedělal. To by bylo prostě úplně šílené, nahrávat to všechno ručně. Kdežto Odyssey má možnost, jak natáhnout celý kanál. Jsem moc rád, že se mě tento kanál podařilo zachránit, ještě před případným jeho smazáním, protože pak už by to nebylo možné, pak by nebylo co synchronizovat. Takže podařilo se nám stáhnout celý tento kanál YouTube na Odyssey, přetransformovat ho tam a tím jsme vlastně ten kanál zachránili, což je úžasné. Takže o všechny pořady nepřijdeme. Co se týče Rumble, tak tento taky nedokáže synchronizovat a natáhnout celý YouTube kanál a navíc Rumble neumí vyhledávat podle klíčových slov. Vy musíte znát přesný doslovný název toho pořadu, abyste ho mohli najít, abyste ho mohli vyhledat. To je nesporná nevýhoda Rumble jako takového, velmi nešikovný algoritmus. Oni to vysvětlují tím, že nechtějí poskytnout útočníkům možnost opakovaně nahlašovat nebo pouštět některé konkrétní pořady, čímž by docházelo k přetěžování serveru Rumble. Tím se dostávám i k infrastruktuře Rumble, která je zřejmě poměrně slabá. Třetí nevýhodou Rumble je renderování videí. Rumble preferuje krátká videa do 30 minut. Pokud tam uploadujete další videa, tak Rumble se zasekne na renderování a procesování na 33% a nejde to dál. Takto se mě zasekla videa několik dní a stále to nelezlo dál. Prostě velmi nešikovný algoritmus v rámci renderování videí. Prostě nemožné. Samozřejmě to jde, ale musí se to platit, ty ceny jsou tam velmi přemrštěné za možnost právě renderování a vlastně uploadování dalších videí. Právě Odyssey splňuje všechny tyto parametry. Nejen, že má mobilní aplikace jak pro iPhone, tak i Apple. Nejen, že umožňuje vytvoření účtu přes jakoukoliv e-mailovou adresu, nejen tedy Gmail jako u YouTube, ale také umožňuje jednoduše komentovat, sdílet pořady a i pro nás adminy kanálu je velmi intuitivní a velmi jednoduché nahrávání. Nicméně nespornou výhodou Odyssey je možnost synchronizovat YouTube kanály. Proto se mně podařilo videa z tohoto kanálu zachránit, než bude úplně pozdě. Šmejdským cenzorům jsme tak vypálili doslova rybník. Další výhodou Odyssey je, že je takzvaně decentralizovaný. To v překladu znamená, že není řízený z jednoho místa, nemá někde server vnuk, kam se všechno ukládá na jedno místo, na jeden server nebo několik serverů propojených dohromady a když se něco porouchá nebo co je horší, když se někomu něco nelíbí, smázne to jedním stiskem kombinace kláves jako na YouTube. Centralizované řízení si můžeme představit analogicky na Bruselu v rámci Evropské unie.
To je řízení celé Evropy z jednoho místa. I když se některé národy snaží hrát a předstírat ještě tu pohádku a hru, že si svoji vlastní zemi řídíme sami, ale všem je jasné, že 80% legislativy je balast z centralistického Bruselu a podle Bruselu si seřizujeme hodinky několikrát denně. Tak Odyssey je přesný opak. Nejenom jednotlivé země, ale i kraje, okresy, města a tak dále. Jednoduše jde o síť propojenou z počítačů, které sami v rámci technologie LBRI tuto technologii pohánějí, tuto platformu pohánějí. Nemůže se tedy stát, že to cenzorští šmejdi z Amazonu vypnou podobně, jako na čas vypli třeba Parler. Nic takového. To je ta decentralizovaná síť, kterou je právě Odyssey. To znamená, že bychom neměli po několika letech vyplakávat, že nám to zase cenzurují a mažou a tak dále. Prostě když člověk udělá jednu chybu, tak se musí v rámci inteligence tu chybu snažit eliminovat tím, že si vybere takovou platformu, u které nehrozí to samé jako na té předchozí platformě, jako na YouTube tady. Jo? Proto jsme si ten Odyssey vybrali. Samozřejmě nemůžeme vyloučit, že to třeba za rok, za dva, za tři, za pět, snad ne tak brzy, ale že to třeba někdo koupí, jako třeba Google koupil YouTube v roce 2003 a pak to šlo všechno do kopru a výsledek máme tady na stole. Tak to nemůžeme samozřejmě vyloučit, ale prostě to bychom nemohli vůbec nikam. Pojďme ke konkrétním krokům a začněme registrací. Stránky Odyssey by se měly automaticky přepnout do češtiny anebo slovenštiny. Ovšem některým uživatelům z nepochopitelných důvodů to zůstane v angličtině. K tomu také dojdu, nebojte se, ale začněme přímo danou registrací. Na stránce www.odyssey.com/$signup. Tu stránku uvádím také v popisu pořadu tady na YouTube, tu přesnou stránku, tak na to přímo můžete kliknout a nasměruje vás to přímo na registrační formulář, pokud tedy ještě nejste samozřejmě na Odyssey přihlášení. Tedy v tomto registračním formuláři vyplníte e-mail a heslo. Heslo ideálně s prvním písmenem velkým a minimálně 8 znaky. To heslo si potom rozhodně někam poznačte, ať ho nezapomenete. Klikněte na odkaz nebo tlačítko zaregistrovat se. A na další stránce bude uvedené, že do vaší e-mailové schránky přijde potvrzovací e-mail, který otevřete a kliknete na potvrzovací odkaz v tom samotném e-mailu, který vám přijde, čímž potvrdíte, že je e-mailová adresa vaše, nikoho jiného, že ji třeba nikdo nezneužil a nepřihlásil vás bez vašeho vědomí. Budete jednoduše následovat psané instrukce. Po odkliknutí odkazu se vám načte znovu prohlížeč, kde bude napsáno, že ověření vaší adresy proběhlo úspěšně, případně login success, sudcss, psáno. Může se stát, že budete muset zaškrtnout checkbox nejsem robot, I'm not robot, což zaškrtněte a potom teprve se zobrazí úspěšné ověření login success. Pak se znovu přihlásíte vaší e-mailovou adresou, kliknete na přihlásit se a tam vyplníte e-mailovou adresu a ve druhém kroku vyplníte heslo. Odkaz na samotný kanál, kde kliknete na odběrové tlačítko s nápisem follow nebo také sledovat, je odyssey.com/radio-sv-studio-tapin-radio. Ten název kanálu jsem zvolil stejný tady jako na YouTube. Kanál je také uvedený v popisu pořadu zde, jo, v rámci tohoto pořadu na YouTube. Je tam i charakteristický obrázek, respektive naše logo SVCS, jednoduše kanál poznáte, nemůžete ho minout. Tedy klikněte v tom kanále na tlačítko follow nebo odebírat, může to tam být v češtině nebo i angličtině, také klikněte v tom kanále na tlačítko turn on notifications, zapnout oznámení, turn on notificati ons. Turn on notification, opět může to být v angličtině nebo češtině, proto oznamuji obě varianty. Jde o to, že vám budou chodit oznámení o nových pořadech na tomto kanále a nic nezmeškáte tedy. V nastavení pak na hlavní stránce Odyssey, to je to třetí ozubené kolečko tam v rámci nastavení, tak tam můžete v sekci zpráva e-mailu nastavit, co všechno chcete, aby vám Odyssey do e-mailu zasílal. Takže na tato dvě tlačítka je nutné kliknout na tom kanále Studia Tapin Radio, tedy odebírat follow a to druhé tlačítko zapnout oznámení turn on notifications. Někteří mě píšete, že při používání aplikace buď na iPhoneu nebo Apple nemůžete najít tento kanál. OK, zcela na rovinu, já mám starý tlačítkový mobil, žádné ultramoderní šmírácké pádlo vážně nepotřebuji a proto ty aplikace neznám. Nicméně pokud nelze do aplikací zadat odkaz odyssey.com/radio-sv-studio-tapin-radio,
což je přímá webová stránka na tento kanál, tak pokud není možné adresu do té aplikace, tak to zadat. Zkuste kliknout v té aplikaci na adresu kanálu uvedenou tady v popise pořadu na YouTube, tady v tomto pořadu. Když si jdete na popis pořadu tady na YouTube, tak je tam uvedená webová stránka kanálu, na kterou klikněte na tom kanále, potom klikněte na tlačítko follow, sledovat a turn on notifications, zapnout oznámení na tom kanále Odyssey přímo. Pokud to z nějakého důvodu nejde, tak tady je další možnost, jak tento kanál na Odyssey vyhledat. Do vyhledávače Odyssey zadejte další následující varianty. Rádio SV, psáno s dlouhým A, nebo Svobodný vysílač v pohodě s diakritikou, SVCS, anebo Tapin Radio, s pomlčkou a tady bez diakritiky, ale Tapin, pomlčka Radio. Jedna z těch nabízených variant určitě bude fungovat. Kanál se jmenuje Radio SV Studio Tapin Radio, takže u pořadů, které vám vyjedou v rámci toho vyhledávače, klikněte buď na ten daný pořad, nebo pod ním na kanál, který se otevře, a v obou případech, ať na pořad nebo na kanál, tak v obou případech je tu možnost opět kliknout na tlačítko sledovat anebo follow a také turn on notifications, zapnout oznámení. Takže tímto způsobem je možné vyhledat kanál, pokud z nějakého důvodu nemůžete zadat do aplikace jeho přesnou webovou stránku. Tak, u Seznamu a dalších některých českých i zahraničních providerů padá ověřovací potvrzovací e-mail do spamu, do koše s nevyžádanou poštou. Ten e-mail po registraci přichází zpravidla i hned, takže pokud se vám neobjeví v doručené poště do 2 minut po odbavení tlačítka zaregistrovat, nezoufejte a jen se podívejte do koše s nevyžádanou poštou spamu. Pravděpodobně to bude tam. Nechci nikoho podezřívat, žádného providera, že tímto způsobem se snaží potlačovat nové progresivní a hlavně svobodné nezávislé servery. Ale spíše jde o to, že jde o poměrně novou doménu, kterou antispamové filtry jenom ještě špatně vyhodnocují a proto to házejí do spamu. Rozhodně fakt nechci podezřívat, že je to naschvál, že to je systémový záměr jakýsi. Pěstujme si sice paranoju, ale střízlivou, ale ne za každou cenu a ne příliš velkou. Takže rozhodně se nebojte, označte e-mail, že není spam, pokud tam tuto možnost nemáte. Gmail třeba tuto možnost má, kliknete na tlačítko není to spam a přesune se vám do doručené pošty a od té chvíle všechny e-maily Odyssey budou chodit už v pořádku do doručené pošty. Pokud tam takové tlačítko nemáte, tak klidně e-mail otevřete. Vůbec ničeho se nebojte, i když je tam zobrazená třeba hláška, abyste e-mail neotvírali, že může být nebezpečný a kde si cosi. Jde o e-mail Odyssey. A pak postupujte podle pokynů v e-mailu. To znamená kliknout na verifikační potvrzující odkaz v e-mailu. Je tam napsáno please verify your email address, verify email. A pod tím je odkaz, na který kliknete. Může se stát, že po načtení prohlížeče budete muset ještě zaškrtnout checkbox nejsem robot, I'm not robot. Pokud to tam bude v angličtině, tak to tam zaškrtněte, prosím, a mělo by se vám potom zobrazit login success, čili ověření úspěšné, ano. Standardně se Odyssey přepíná do češtiny nebo slovenštiny. Ovšem u několika uživatelů se tak neděje. Nevíme proč, je to zvláštní anomálie, nechápeme to, je to jistá anomálie, kterou nedokážeme vysvětlit. V tomto případě musíme přetrpět hold registraci a ověření v angličtině, ale už potom v pohodě půjde do češtiny a slovenštiny přepnout a nastavit si tento jazyk jako výchozí. Každopádně zvolte prosím ten týž postup jako v kapitole registrace. E-mail address je jasné, heslo znamená password, čili password, dvojtv, to znamená heslo, to tam vidíte. Klikněte na register, tlačítko register, registrovat je taky úplně jasné. A opět vám přijde e-mail stejně jako v rámci procesu registrace v češtině a v jakémkoliv jiném jazyce. Buď do doručené pošty vám ten e-mail přijde, anebo do spamu. Ten e-mail otevřete a potvrdíte vaši e-mailovou adresu kliknutím na ověřovací odkaz. Je tam napsáno please verify your email address, verify email. A pod tím je odkaz, na který klikněte. Zobrazí se vám prohlížeč, že je všechno v pořádku, login success, ověření úspěšné, může se stát, že budete muset v prohlížeči zaškrtnout checkbox nejsem robot, I'm not robot, a po zaškrtnutí se vám zobrazí opět login success, ověření úspěšné. Potom klikněte na odkaz login, login, to znamená přihlásit, a vyplníte e-mailovou adresu a ve druhém kroku heslo, password, a
Po přihlášení na stránku Odyssey klikněte na třetí ikonu od vyhledávacího řádku. Ozubené kolečko setting, lomeno nastavení. V angličtině setting, ano, nastavení. Na to klikněte a zde v sekci languages, languages, čili jazyky, přepněte na češtinu Czech, czech, ano. Tím by se měla jazyková lokalizace navždy vyřešit a mělo by se vám to přepnout do češtiny a tam to také zůstat. A nebo Slovák, slovenština. Další věcí, která některé z vás mate, je peněženka. Peněženka jsou vlastně kredity, které se odečítají za nějaké mimořádné akce. U běžného uživatele se kredit odečte pouze jednou, a to za vytvoření přezdívky. Jinak se pak za běžné komentáře kredity odečítat nebudou. Tedy klikněte na odkaz Moje peněženka po přihlášení na Odyssey. Moje peněženka, a tady si musíte ověřit účet přes autorizační SMS zprávu vašeho mobilního telefonu. Je to úplně stejné jako u YouTube. Ano, někdo nerad dává svoje telefonní čísla, já se vůbec nedívím, naprosto tomu rozumím, ale YouTube to po nás požadoval také, takže Odyssey nevyžaduje nic jiného, než co vyžadoval YouTube. Jde o ten týž princip. U YouTube jsme také všichni museli potvrdit účet přes mobil. Tady je to úplně stejné v rámci Odyssey. Takže klikněte na odkaz Moje peněženka je prázdná a tady uvidíte, vaše peněženka je prázdná. K vytvoření kanálu a nahrávání obsahu potřebujete. Dvojtečka, ničeho se nebojte. Existuje spousta způsobů, jak získat. Můžete je získat, koupit nebo poprosit přátelé, aby vám nějaké poslali. A je tu tlačítko Získat odměny. A na to tlačítko Získat odměny klikněte. Ano, je tu i koupit kredity, buy credits, ale to je blbost kupovat. Takže na té první stránce klikněte na Získat odměny. Na další, tedy druhé stránce, klikněte na tlačítko Odemknout odměny. A načte se třetí stránka. A tady už skoro finišujeme. Je tu napsáno ověřit telefonní číslo. Dostanete SMSku, která potvrdí, zda je vaše číslo platné. Tady klikněte na tlačítko Ověření přes SMSku a najdete v rozbalovacím seznamu předčíslí pro Česko, to znamená plus 420, anebo Slovensko plus 41, anebo pro zemi, ve které právě jste, ve které právě žijete. A následně vyplňte a potvrďte vaše telefonní číslo. A tím si kredity odemknete, potom samozřejmě opíšete kód té SMSky, která vám přijde do dalšího dialogu a tím potom můžete komentovat. Potom už zadarmo samozřejmě. Ono v podstatě i tohle je zadarmo, akorát je to v rámci potvrzení té SMS zprávy, která vám ty kredity přidělí. Když si potvrdíte přes SMS autorizační zprávu váš účet, naskočí vám nahoře na peněžence na té stránce Odyssey, na hlavním webu, na stránce Odyssey, tak vám naskočí kredity místo Moje peněženka je prázdná, tak vám tam naskočí 0,3. Ano, 0,3. Tou SMS-kou si je jakoby odemknete. A potom už to nebudete samozřejmě potřebovat. Jo? Jako jinak běžní uživatelé si potom té peněženky nemusíte vůbec všímat. Jde totiž o možnost nahrávání videí a pořadů pro tvůrce kanálu. Odyssey totiž funguje na uživatelské odezvě. To znamená, že když by naše pořady nikdo nesledoval, tak by nám nenaskakovaly žádné kredity. Naopak, když naše pořady sledujete, naskakují nám kredity do peněženky a my potom díky tomu můžeme vkládat nové pořady. Nejde tedy o prachy jako takové, že bychom díky nám získali nějaké peníze, ale jde prostě o to, že můžeme potom následně vkládat ty kredity a samozřejmě ty kredity nám potom i zesilují obsah, možnosti vyhledávání. Jednoduše, čím je někdo populárnější, tím se jeho pořady podle logického a férového algoritmu dostávají do popředí. Ano, to je vlastně zásluhou těch kreditů. Pokud byste nás nesledovali, tak bychom ty pořady vkládat nemohli, nebo bychom museli ty kredity kupovat. Ano? A díky vám máme možnost ty pořady nahrávat zdarma. A vy také následujete zdarma. Je to v podstatě zpětná vazba a interakce vás jako publika a nás jako tvůrců kanálu. Za každé nahrané video se odečte tuším 1/10 kreditu, nebo tak nějak. Takže to je jakási zpětná vazba pro nás ze strany vás, že nás sledujete a my můžeme díky tomu vkládat ty pořady, nové pořady. Pro běžné uživatele ale to nemá žádný smysl. Komentáři se kredity z peněženky neodečítají, jenom vytvořením té přezdívky poprvé se odečtou 1/10 kreditu. Mám takový pocit, bylo tam 0,3, potom 0,28 nebo 29, tak to je tak asi jediné. To znamená, nemusíte nic platit, respektive nejenom, že nemusíte, rozhodně nic neplaťte, je to blbost. V takovém případě bychom vás sem ani netáhli. Takže to k té peněžence. A další kapitola s tím přímo souvisí, protože někteří lidé píší, že nemohou přijít na to, jak komentovat.
Ve videích je sice editační pole pro komentář, ale tlačítko odeslat je nedostupné. Já jsem nepřišel na lepší způsob, než že klikněte v jakémkoliv videu na odpovědět na jakýkoliv komentář, který si vyberete. Lidé komentují a u každého komentáře je tlačítko odpovědět. Tak na to klikněte a v prvním políčku se zobrazí, abyste vyplnili vaše uživatelské jméno. Do toho prvního políčka si napíšete jméno, které si vyberete, které se bude zobrazovat vám i ostatním uživatelům, kteří vaše komentáře uvidí. Takže můžete jenom vaše křestní jméno nebo i příjmení, podle mě stačí jenom křestní jméno nebo přezdívku, prostě co chcete. Všiml jsem si totiž, že tam někteří komentující mají zavináč seznam nebo zavináč Gmail a tak dále. To je pouze část adresy. Stačí opravdu vaše jméno, já nevím, přezdívku a tak dále, ano. Druhé pole můžete vynechat, tam se vyplňuje název kanálu, kdybyste si chtěli nějaký založit, je tam uvedený jako příklad můj úžasný kanál, My Famous Channel, to můžete vynechat, to zůstane prázdné. A do třetího pole napište něco hezkého, třeba, že nám fandíte, když to nemusí být tak úplně pravda, ale zase tak na druhou stranu, proč byste se na Odyssey registrovali a připojovali se na tento kanál, že? Takže tam něco zadejte, to je jedno co, napište tam nazdar bazar, a dejte odpovědět nebo odeslat, nevím, co tam přesně je, ano, a pak už bude tlačítko pro váš komentář dostupné. Už nemusíte reagovat pouze v odpovědích na některé komentující před vámi, ale můžete psát vlastní komentář, což je k dispozici u každého videa. Nyní to už bude dostupné, takže budete se zobrazovat pod jménem, které jste si vybrali. Je důležité, že bez odemčených kreditů nemůžete komentovat, protože v prvním komentáři musíte určit vaší přezdívku nebo jméno, která se bude vám i ostatním uživatelům zobrazovat. A to stojí 0,02 kreditu, 1/2 kreditu a pak už komentujete gratis. Jde prostě jenom o tu první věc, vytvoření přezdívky. A bez vytvoření té přezdívky ale nemůžete komentovat. Jo? Takže i když je komentování zdarma, tak je třeba poprvé si za 1/2 kreditu vytvořit tu přezdívku. Mají to takto schválně, aby si ověřili vaši pravost, že nejste žádný fake. Tak první komentář podmíněný vytvořením přezdívky stojí 1/2 kreditu právě kvůli vytvoření toho jména, respektive přezdívky. Ale pak už komentujete zcela zadarmo. Závěrem, pokud budete mít nějaký problém, který nebudete schopni vyřešit, se kterým si nebudete vědět rady, navzdory tomuto tutoriálu nebo manuálu, který jsem teď narychlo zbouchal a natočil, tak pokud i přesto nebudete vědět, jak dál, tak mě napište na adresu uvedenou v popise pořadu tady na YouTube. tapin@dvojtvo.cz. Přesně na tuto e-mailovou adresu mě napište, spojíme se soukromně a pokusím se vám pomoci a poradit, což už jsem dělal několika desítkám lidí. Poprosím vás, v případě, že budete potřebovat něco nastavit na vašem účtě, cokoliv v účtě, tak i když je to poměrně tak jako nepříjemné, nestandardní, tak vás poprosím rovnou o zaslání vaší e-mailové adresy, na kterou máte ten účet na Odyssey vedený, vytvořený, plus heslo, které jste pro Odyssey zvolili. Jenom doufám, že to heslo nebudete mít stejné třeba i na nějaký jiný sociální účet anebo do e-mailu. V tom případě to heslo nechci, protože když by se vám tam někdo naboural, tak by to podezření automaticky padalo i na mě. Jo? Takže heslo budu chtít pouze v případě, pokud máte na Odyssey takové heslo, které nemáte nikde jinde. Ano. Také potřebuju, abyste v době odeslání e-mailu byli přítomní na mašině a přihlášení k vaší e-mailové stránce nebo schránce. Tak. Pokud ta situace bude vyžadovat takovou asistenci, při které je třeba, abychom byli v přímém spojení nebo komunikaci. Může se totiž stát, že Odyssey bude zmatený z toho, že se najednou přihlašuje někdo z jiné IP adresy a z jiné lokality než vy, z jiné oblasti a bude si chtít ověřit přes znovu ověřený e-mail, že jste to opravdu vy. Přičemž to budu ve skutečnosti já, kdo se tam bude přihlašovat. To budeme samozřejmě vidět jenom my dva, jo? Ale ten ověřovací e-mail funguje tak 5 minut a potom ten jedinečný ověřovací odkaz vyprší, expiruje a musí se znovu. Takže proto potřebuju, abyste byli přítomní u mašiny a byli přihlášení na vaší e-mailové schránce. Vy mě ten ověřovací e-mail přepošlete jako odpověď, když nikomu e-mailem odepisujete. Na nic v tom ověřovacím e-mailu prosím vás neklikejte, jenom mě ten e-mail přepošlete, ten ověřovací e-mail. Ale to pouze v případě, budete-li chtít poradit, až tak, že se budu muset přihlásit k vašemu účtu. Jinak nemusíte mít strach, mezi moje kratochvíle nepatří připojení
zapojovat se vám někdy v budoucnu na váš účet na Odyssey. Ani nevím, co bych tam dělal, než bych maximálně vaším jménem psal oslavné komentáře na můj kanál. Takže to heslo použiju jenom v rámci naší dohody. Ani na to nemám čas a důvod se tam místo vás přihlašovat a hrabat se tam někde v budoucnu, co by mě to dalo. Prostě tam nic není, ani bych vám nemohl ukrást nějaké peníze, kdybych chtěl. Jo, takže se nemusíte ničeho bát, mě to heslo předat. Samozřejmě to heslo si potom můžete změnit po vyřešení této komplikace a mém odhlášení na hlavní stránce Odyssey v sekci nastavení. To je to třetí ozubené kolečko od vyhledávacího pole, jak tam je. A tady si zvolíte nové heslo, které aktivujete. Nevím, jestli tato akce bude vyžadovat znovu ověřovací e-mail, ale to jistě zvládnete. Prostě kliknete znovu na odkaz, který vám přijde v tom e-mailu. Takže závěrem, pokud máte takový problém, že ani tento manuál, tutoriál, návod vám s tím nepomohl, napište mě na adresu tapin@dvojtv.cz a spojíme se soukromně. Adresu, e-mailovou adresu máte tady uvedenou v popise pořadu na YouTube kanále, tady přímo v tomto pořadě. Úplným závěrem vás chci pokorně poprosit, pokud můžete, prosím sdílejte pořady z kanálu Odyssey na sociální sítě, na kterých jste, aby se Odyssey dostal do povědomí dalších uživatelů. A pomohli jsme tak všichni svobodnému přístupu k informacím a hlavně svobodným debatám. O to jediné vás opravdu prosím a žádám, klikněte na tlačítko sdílet u pořadu na Odyssey a sdílejte prosím pořady z kanálu Tapin Radio z Odyssey na sociální sítě, případně k tomu i něco připište, to už záleží na vás. Každopádně sdílení velmi pomáhá zvýšit povědomí o této platformě. Nesmíme se nechat porazit, zahnat do defenzívy, ale tu sílu, kterou se nás YouTube snaží ničit cenzurou, naopak využít energeticky proti němu a naší komunitu posílit, kultivovat a rozšiřovat. Budeme velmi rádi, pokud na Odyssey uvidíme i právě vás. Mějte se všichni krásně, velmi vám děkuju za obrovskou podporu a naviděnou na Odyssey.